Část 15. Od poslední návštěvy Krysařovi u žíznivého člověka uplynula řada dní. Nepřiměřená slova jeho při odchodu řečená vzbudila rozruch v krčmě. Nikdo si předtím, a bylo mnoho spitých v krčmě Régrově, nedovolil opovážlivého výroku proti rozšafným končelům města. To mohl učinit pouze někdo přespolní, někdo, o jehož minulosti a původu nic se nevědělo, ale vše se mohlo mysliti. Příštího dne hovořilo se všeobecně o hrozbách Krysařových. Třetího dne stala se významná jakási událost. Stázi Deriková, choť purkmistra v Hameln, porodila dvojčata a zemřela téhož dne. Vážná, ba smutná tato událost přetřásána s účastí, vzpomněl si sice ten či onen během večera na Krysaře, ale hrozby jeho nepřipadaly už tak nebezpečnými. Když uplynul ještě jeden den a nic se nepřihodilo, zmizel neklid, který nebylo možno dříve popříti. Rozhodně bylo pouhým tlachem, co se ještě včera jevilo nebezpečnou hrozbou. Z Krysaře mluvilo víno, chované v sklepě dobrého Régra. Krysař pil ho dobrý ročník. A pak se zapomínalo vůbec. V městě Hameln zapomínalo se rychle. Včera milovali a dnes nevěděli ničeho o tom. Včera nenáviděli a dnes to byla pohádka pro děti. Včera se báli a dnes chodili Bonifác Štrum a Gottlieb Frosch klidně pod podloubím náměstí. Krysař nevěděl, co ho táhne k žíznivému člověku, kam nehodlal nikdy už vstoupit. Šel bezděčně, skoro v zamyšlení. Procházel klikatými uličkami, neslyše vábivých hlasů ani milostného šepotu. Šel, až se ocitl na náměstí před chrámem svaté Trojice. Na chrámu vysoko mezi chrliči byl ďábel s posměšnou a cynickou grimasou. Ďábel, který si asi jest svou věcí jist. Jeho kozlý obličej nakláněl se nad Hameln a jeho tvůrce dovedl skutečně vložit něco démonického do jeho rysů. Častokrát zadíval se Krysař na pokušitele, kráčeje tudy. Také dnes přivábil jeho zrak. Kozlý obličej hleděl jasnou měsíční nocí. Krysařovi se zdálo, že slyší syčet zlomyslný smích. Ohlédl se. Nebylo tu nikoho. Smál se to ďábel nahoře? Krysař nebyl pověrčivý ani zbabělec. Zahleděl se nahoru a nesklonil svého zraku. Co chce ten kozlý obličej nahoře? A co chce mu jeho zlomyslný smích? Krysař hleděl a nerozuměl tomuto smíchu. Tolik však chápal, že je to smích nepřátelský. Nuže, dovede-li se smáti tam nahoře, proč nesestoupí k němu? Uvidí, bojí-li se Krysař. Ďábel smál se ještě. Nyní však zdálo se Krysaři, že rozumí jeho slovu. Jdi, šeptal ďábel. Krysař rozuměl. Ano, chce, aby šel k žíznivému člověku. Toť moc, která ho pudila. Co ho tam čeká? Jaká osidla nastrojil ten nahoře? Buď jak buď, Krysař půjde. Ďábel smál se ještě. Krysař to věděl, třeba ho neviděl. Kráčel už temnou uličkou k žíznivému člověku. Po ulicích zdvihal se vítr. Když míjel Krysař zahradu Uršuly, vdovy po pláteníku Lampovi, zdálo se mu, že všechny květy v zahradě chvějí se zimou. Ale třeba vítr, který se zdvihl, fičel dotěrně a nepřívětivě. Nezachvěl se Krysař.